Já mám dva dotazy. Já než bych to vypsal, tak by to bylo složitý, takhle to bude jednodušší a rychlejší. Ten jeden reaguje trošku na to, co jste minule se bavili, o tom financování a spoření pro děti. Tak já bych měl dotaz. Když máme možnost svým dětem posílat měsíčně nějakou částku, to znamená, že ty peníze nikde naleží a prostě jsou, jsou k dispozici a v tu chvíli jsou v uvozovkách jejich tak myslíte si, že i teďka v tuhle chvíli se vyplatí třeba investovat do toho zlata, o kterém jsme se bavili minule a, a vědět, že ty peníze za těch 18 let budou k dispozici v nějaký slušné hodnotě a, a nebo nikoli. Nebo třeba máte nějaký jako jiný finanční nástroj, který je proto třeba zajímavější. Tak já jenom odpovím, mě zaujala ta poznámka s tím, s tím, zlatem. Já doufám, že jsme minule spíš jako od toho zrazovali, než úplně k tomu spoření do toho zlata lákali, ale samozřejmě to mohlo být pochopený lec. Jak. Já jako obecně bych řekl, že zlato není úplně dlouhodobý investiční nástroj. Zlato je podle mě smysluplná pojistka v portfoliu, pokud budete používat zlato ideálním případě třeba tržní uh, přes nějaký pasivní fond, ETF fond, který třeba drží teda uh, to zlato fyzicky, tak může fungovat dobře právě jako nástroj, který v období, kdy třeba akcie padají a klesají, tak uh, samozřejmě tím, že investoři rychle prodávají svoje pozice na akcích, převádí je do hotovosti a tu hotovost se snaží vyměnit za něco, co ochrání ty uh, prostředky, tak většinou přestupují do nějakých konzervativnějších aktiv typu třeba zlata nebo dluhopisů. Proto se vlastně v těch portfolií využívá ta kombinace těch dynamických aktiv, jako jsou akcie versus nějaký aktiva konzervativnější, jako třeba jsou právě ty dluhopisy nebo zlato. Takže do, do zlata já bych osobně dětem nespořil. Určitě jsem takovej odpůrce všech těch, spoření do zlata prostě od různých těch firm dneska, který dělají tyhle ty spořící produkty, je velké množství. A nechci, nechci jako nikoho nějak hanit, ale ta nákladovost, ty ceny, za který se to zlato nakupuje, tak je, je vysoká. Když zlato, tak prostě buď ho držte právě kvůli pojištění proti poklesům v těch brůzovně obchodovaných cených papírech, nebo ho teda držte fyzicky, ale pak si ho prostě kupte jednorázově, kupte si prostě nějaký objem, který chcete mít, z nějakého subjektivního Vůbodu, ať už je to zlatý poklad nebo prostě pojistka proti, proti válce nebo čemukoliv, prostě vy osobně věříte. Ale já osobně třeba spoření uh, pro děti, tak já vlastně dětem nespořím, ale investuju, protože přece jenom uh, pokud uh, máte malý děti, tak uh, ten váš investiční horizont většinou už budete spořit do 18 let, tak je 18 let, nebo když začnete později, tak je třeba 10 let. Uh, a uh, ne úplně vždycky jste limitovaný přesně tou osmnáctkou, takže většinou vás to netlačí, že přesně k první den osmnáctých narozenin to musíte vybrat, takže i kdyby byl nějaký pokles té doby, jak si můžete dovolit třeba počkat chvíli, tak já vlastně volím pro investici pro svoje děti dynamický portfolio složený kompletně vlastně z akciových ETF fondů a musím říct, že i většina našich investorů, který spoří nebo investují teda peníze svým dětem, tak ve většině případů volí právě buď nějaký dynamický portfolio, třeba tak jako já, kde je složený z těch akciových ETF, anebo nějaký třeba vyvážený portfolio, kde je teda nějaký mix, my třeba používáme strategii, která je inspirovaná Nobelovou nadací, které je třeba přes polovinu akcie, druhá polovina je mix nemovitostí a dluhopisů, kde vlastně věříme, že v tom dlouhodobém horizontu těch řekněme 10-15 let, tak na tom budeme vždycky líp, než ty peníze necháme někde na běžným účtu samozřejmě úplně ne, ale i když je budeme točit furt do kolečka v nějakých třeba stavebních spořeních, to je taková česká klasika prostě, že pro každý dítě stavebko a pak je vlastně otáčíme nebo to přespořujeme prostě, že o mnoho a mnoho let a ty peníze tam vlastně leží jenom za ten úrok dneska na úrovni procenta, jestli máte starý stavebko, tak třeba 2%, ale to je vlastně pořád pod mírou inflace, takže jako spořit peníze, těm, peníze dětem do stavebka je v tom dlouhodobým hledisku nesmysl. No, takže já bych spíš preferoval nějakou dynamickou strategii, opravdu nějakou cestou akciovou. Co ty, Michale, jak spoříš malýmu? Jirko, děkuji. Uh... Já jsem si vzpomněl, jak jsi o tom mluvil, tak jsem si vzpomněl zase, a omlouvám se, že budu furt jako citovat toho Petra, jo, uh, Máru. Ale Uh, už je takovou jako součástí našeho života. Ale Jmeníme Petra, zdravíme Petra ten, ten bych řekl, že na Clubhouse, i když oni tam rozebírali zrovna jako DeFi a, a Bitcoin a Ethereum a tak dále a rozebírali to tam asi tři hodiny a myslím si, že to ještě pořád rozebírají. Takže uh, nicméně on právě v jednom videu říkal taky, nebo v podcastu, že chtěl, on má tři děti a že chtěl pro každý dítě potom, aby dostali jeden Bitcoin a říká, že teď to trošku přehodnotil. <laughs> že už je to poměrně hodně. <laughs> A uh, nic, nicméně, no hele, jako uh, já si myslím, že mám takový pocit, že v tom lidi hledají strašnou vědu, Jo, ty tomu říkáš, myslím, že, že, jako dělají z toho Mickey Mousea, jo, z, toho, z těch různých investic a snaží se to tak nějak skládat ze všeho možného a vlastně vymyslet nějaký zaručený způsob. Já musím říct, že já taky. Já třeba jako pro malýho jsem prostě uh, nakoupil globální akciový fond, uh, který investuje po celém světě. Tehdy ještě já jsem teda nakupoval ETFka, tehdy já jsem mu od Fidelity, od Fidelity, oni mají ten World Fund, Uh, který prostě investuje po akcích globál, o, globálně do akcí a stejně jako z více jak z poloviny v Americe a, a to je celý. A má prostě jeden fond, kde má já nevím, 200, 300, 400 akcí, takže je to široce diverzifikovaný, nepotřebuji víc akcí, víc akciových fondů a tak dále. A na tom dlouhodobém horizontu, vzhledem k tomu, že on ty peníze bude potřebovat opravdu nejdřív někde na střední škole, kdy mu třeba budu moct zaplatit z toho nějakou stáž v zahraničí a tak dále, tak, tak je to dostatečně dlouhý investiční horizont. Jo? Takže prostě za mě ty akcie v tomhle jsou ideální, tím i jak jsou jednoduchý a jak do nich můžu opravdu investovat třeba od pětistovky, od pětistovky měsíčně. jo. Potom já musím ještě říct, že zrovna teď jsem to řešil nedávno s klienty a natáčel jsem na to i jako video na můj YouTube a podobně, ale teď jsme třeba udělali to s klienty, že oni mají teď bych kecal, uh, oni mají dva kluky, ale nějak jako by 13, 11, něco takového a právě jsme uh, se bavili o tom cíli, o tom, kolik jsou peněz pro ně, co z nich, co z toho asi budou platit a podobně a vlastně jsme uh, si i založili to stavebko, který často se tak jako zatracuje, ono totiž je hrozně důležité, kdy to stavebko se přesně využije. Že jo? Protože ty můžeš buď využít stavebko automaticky, narodí se mi dítě, založím mu stavebko. Taková ta, taková ta, takový to klasický prostě z 90. let, co jsem měl i já, ale to bylo v době, kdy nic jiného nebylo, že jo? Tak prostě... Tak, jako tak to bylo. Dneska mě to moc nedává smysl pro dítě, který se zrovna narodí, ale třeba dítě, který má třeba 14, 15, tak vlastně jakoby proč ne? Protože my jsme to pak udělali tak, že oni část peněz spoří do stavebka, tam ví, že budou mít za nějakou dobu, třeba za těch šest let, fixní částku, se kterou oni můžou počítat. A to tomu dítěti dají třeba cash, aby on s ní nějak začal pracovat, dá si, udělá si z toho rezervu a tak dále. Ale vedle toho mu třeba ty akcie nebudou vybírat, nebudou prodávat, ale dají mu celý ten investiční účet. Tady jsme ti investovali, tady máš nějaký majetek a pokračuj v tom, a mně se tady jako ta strategie celkem líbí v tom, že to dítě je to takový, jako aby se vlk nažrala, koza zůstala celá, jo? že to dítě dostane jak cash, tak akcie nebo nějaký cený papíry, se kterými on se bude učit pracovat. Protože kdyby dostal jenom akcie, tak ho bude srát, že nedostal cash, protože si chtěl pozvat prostě partnerku do nějaké drahý restaurace nebo si chtěl koupit auto nebo něco a nemůže, tak to prodá všechny ty akcie a celý investování přišlo v ní več. Jo. Když dostane jenom cash, tak to všechno utratí a nenaučí se vlastně investovat a pracovat s těma cenýma papírama nebo prostě s těma aktivama jako takovýma. Takže tady ta kombinace se mně třeba líbí, od toho je ale důležitý fakt si definovat ten cíl a aktualizovat ten plán, to znamená, jak se blížím k tomu cíli, tak si prostě aktualizovat ten plán, část peněz odprodat z těch akcí, nějak to zkonzervativnit, něco takového.